Paráda, tak teď nás to chytlo aspoň ne tolik zvětšený. Takže my vás srdečně zdravíme. Dobrý večer. Už se nám to všechno povedlo, tady jsme to trošku potřebovali naladit, Facebook vždycky přiblíží obraz, takže nevíme ještě z jakého důvodu to dělá. Doufám, že nás vidíte, slyšíte, že všechno funguje, když tak nám napište do komentáře. Já vás všechny vítám, my tady ve dvou dneska přicházíme s nabídkou kvalitního kurzu. Takže dovolte, abych vám představil svou ženu Olu. Já vás zdravím, dobrý večer. A já jsem Ivo, takže Ivo a Ola, Ola a Ivo. My vás dneska budeme takhle jako půl na půl tak nějak provádět tím úvodem. Já bych chtěl prvé představit tak nějak ten kurz a vlastně vás i vyzvat, abyste vy sami, protože těch témat je hodně, abyste vy sami i zaměřili, jak to chcete uchopit. Protože moje představa je, když jsem se nad tím zamýšlel a poslední rok vytvářel ten kurz, tak jsem za rok došel k tomu, že ten kurz by byly na 2 roky a že by bylo vlastně jednodušší udělat to tak, abychom to probrali aspoň trošku do nějaký hloubky a pochopili to, že bychom si to rozdělili a v tomhle ročníku, což je moje výzva na vás, si probrali více ty minerály, kameny, jinak řečeno, a rostliny, neboli byliny, a soustředili se spíše tedy na tyto záležitosti, než že bychom k tomu připojovali tolik ty zvířata a tolik tu práci energetickou v krajině. To je ale samozřejmě na vás, pokud chcete tam dát v tomto ročníku všechno a zajímá vás všechno, tak to můžeme tak jako letem světem proběhnout. Pokud byste radši, aby to mělo tu posloupnost a uvědomujete si, že toho je opravdu hodně, že když si tak jako začneme počítat, že těch druhů rostlin je asi tak 350 tisíc, my jich známe tak jako 290 možná, ne? Takže a buví, jestli jich je pak 350 tisíc, takže to máme fakt jako mnoho druhů rostlin. U těch minerálů je to trošku jednodušší, ale i tak tam máme třeba 20 tisíc různých druhů, jo? Takže abychom pochopili tak nějak systémově to propojení s těmi předchozími ročníky, abychom pochopili ty analogie živlů, 4 plus 1, těch 5 živlů, planety, sedmici, těch 7 planet základních, a potom, abychom pochopili tu 12, ty znamení, jak se projevujou v té minerální a rostlinní říši, tak budeme potřebovat nějaký závěr. A Ola tady bude vlastně od toho, aby se tak nějak postarala o tu bylinnou říši, řekněme, představila tak jako zhruba tu svou představu o tom, a já budu spíš ten, já si budu hrát teďko na geologa a proutkaře a budu spíš připravovat tu fázi té komunikace s těmi rostlinami, komunikace s těmi kameny, rozkrývat vlastně ty souvislosti, jaký tam jsou, abychom navázali na ty zákony, které jsme probírali v tom druhém ročníku Tvůrců budoucností. Vlastně principiálně jsme probrali 22 arkán, což je vlastně ten projev těch nejzákladnějších archetypů, který si teď ukážeme vlastně i v té hmotné realitě, a budeme se pokoušet o takovou alchymisticko-sparigickou práci. To znamená propojování určitých recepisů, určitých, řekněme, prvků a substancí, protože i ty minerály jsou důležitou součástí, sůl nad zlato, to už v nějaký pohádce se to říká. A vlastně ta sůl je tam taky důležitá, že jo? Máme ty prvky základní, síra, jo, a teď kovy a tak, takže to s tím docela souvisí, protože i ty rostliny z toho vlastně žijou, jo. Máme vlastně velký propojení mezi těma minerálama a rostlinama. A i my to potom jíme, jo, v naší stravě.
A vlastně to potom i vyměšujeme, máme to ty vlastně výkaly obratlovců obsahují potom to zpětně. Takže my budeme moc probírat, já se nechci teďko zakecat, jo, ale budeme moc probírat, jako, chci to jen teďko uvíst, budeme moci se dostat k nějakým významům a práci, energetický práci s těmi vlastně vnitřními částmi v tom mikrokosmu, který jsme pracovali doteď, a jak to souvisí s tím vnějším prostorem, s tím makrokosmem, a jak se to zrcadlí v těch analogiích. Takže budeme skládat nějaké analogie a souvislosti dohromady a propojovat to s těmi zákonitostmi. Takže se koukneme i do toho, že vlastně ty minerály třeba mají toho ducha a tu duši nejvýše, není vtělená, a proto vlastně jejich energie sahá nejdále, ta jejich vnitřní kvalita. A na ty souvislosti třeba u těch rostlin, že je to posunutý trošku níž, že oni vlastně sahají až do těch stálic, ty dévy, ty duše těch rostlin, a nemají toho ducha vtěleného. A zvířata mají toho ducha jenom v těch planetách, v té planetární úrovni, takže oni jsou ovládaný tím duchem té planety, každý zvíře, a není ten duch vtělený, a u člověka je vlastně duch, duše, tělo vtěleno do hmoty. Takže člověk je vlastně individualizovaný mikrokosmos proto, který může spolu utvářet v té rajské zahradě ten prostor, nějakým způsobem můžeme vlastně být ti správci. Což navazujeme na to, na tu rajskou zahradu a na to, že jsme tedy měli pojmenovat ty rostliny. Dostal Adam za úkol kategorizovat to stvoření, pojmenovat ho. A ty zvířata teda pojmenovává v té Bibli, on tam asi i ty rostliny pojmenuje. A vlastně je to obraz toho, že ten člověk to může vlastně rozlišovat. On má tu mysl, má tu složku toho ducha vtělenou a tedy může s tím pracovat. Může to taky ale i zneužít. A může si na tom taky uvíznout na nějakých schématech. A můžeme taky narazit na to, že to, co tady budeme říkat, tak samozřejmě vychází z nějakých našich zkušeností, z nějaký naší práce, ale budeme narážet i na to, že jsou různý systémy a v těch různých systémech se liší vlastně to, jak je to chápáno. Což zase souvisí s tím, že ta působivá síla je dána více tím, co člověk vlastně, čemu vlastně dáváme tu důvěru, čemu dáváme tu energii. Jo, a čím je vlastně ta mysl komplikovanější, čím je člověk jakoby sofistikovaně, intelektuálně nějak nadupovaný v té mysli, tím je pro něj horší vlastně uvěřit nějakému jednoduchému řešení a vyléčit se obyčejnou vodou, nebo tím, že mě maminka pohladí, tak foukne mi na to, tak už to je vyléčený. Tak to u toho dítěte to bude fungovat mnohem snadněji. Zatímco u dospělého, který věří, že jeho nemoc je velmi těžká a velmi, velmi, velmi složitá na léčení, no a nechce se navíc změnit, tak si vlastně i ukážeme, že v některých případech je lepší to zase úplně neřešit vlastně těma bylinama ani těma prostředkama vnějšíma, protože to vlastně může způsobit ve výsledku kontraproduktivní záležitosti, že mu jako kdyby, jo, když to zjednoduším, tak mu uzdravíme bolavé koleno a on si za rok zlomí nohu, jo, nebo se stane něco jiného, jo, ale ta nemoc se projeví třeba jinak. Ta nemoc třeba zaleze do toho, že bude i ten problém ještě horší, jako kdyby.
Jo? A to se potom děje často kvůli tomu, že ten univerzální lék, ke kterému se vlastně budeme dobírat, který jsme si představili už v těch tarotových arkánách, tak vlastně my k němu půjdeme docházet z obou stran. Jak z těch účinků, co ví o tom věda, tak i z těch částí toho intuitivního poznání a jak se k tomu dá dojít. Jo, to, o to nám vlastně půjde. Takže nepředpokládám, že všichni jste zralí jedinci, kteří jako už to mají všechno hotové v sobě a nemají žádný problém. Ale předpokládám, že můžete použít tyhle to zrcadlení vlastně k nějaký vnitřní práci sami na sobě a ty znalosti si vlastně rozšířit a udělat si tak trošku jiný obrázek třeba a pochopení toho, jak ty, proč třeba ty účinky těch léků, není to tak s nima dobrý, jak se to může prezentovat, proč ty byliny nejde úplně nahradit, proč vlastně nemusí být důležitý množství ty účinné látky, protože máme i způsob jako homeopatie a tak dále. Takže můžeme se koukat na různý způsoby a techniky a mým úkolem asi bude hledat v tom nějakou podobnost, analogie a i ty rozdílnosti, které tam jsou, kulturní, které jsou, vycházejí z toho, že vlastně pokud třeba nějaká kultura má dominantní vodní princip, no tak bude samozřejmě vnímat ohnivé záležitosti jako negativní. No a když to otočíme naopak a budeme mít ohnivou kulturu, tak to bude úplně naopak a budou spíš tíhnout k určitým způsobům řešení jiným protikladným než ta vodní kultura. A takhle si to můžeme potom stáhnout na planety, můžeme si to stáhnout na to, jak to máme zkreslený my sami v sobě, anebo to kolektivní určitý vědomí je nějak zabarveno, zkresleno. Protože i my jsme tak trošku jako pod tíhou těch sil, těch sfér, toho prostoru, ve kterém se nacházíme. A i když jsme inkarnovaní v tělení, tak to neznamená, že jsme vědomí plně. Jo? Znamená to to, že se můžeme uvědomit, takže to být člověk je vlastně určitá možnost být tím správcem a spolu utvářet ten prostor. Protože díky tomu poznání a díky té vůli a díky tomu, že můžeme věci cítit a vnímat a dojít k tomu, že je tady nějaký zákon, nějaká pravda a nějaký možný poznání, tak to poznání velmi změní kvalitu života. Takže to můžeme vidět na tom, že pokud v historii něco pomohlo zlepšit kvalitu člověka, vzhledem k tomu tělu tedy, tak je to věda. Jo? A to poznání umožňuje teda mnohé v tom prostoru a my potřebujeme si uvědomit, jak to souvisí tedy a jak s tím můžeme pracovat, co ještě to poznání nám umožňuje a co už není v úrovni poznání, protože už to nejde řešit na úrovni té mysli, která je nějak zaciklená a ten člověk má příliš velkou hlavu, tak pak už mu nepomůže vlastně ta věda tomu člověku. Takže určitě se budeme rádi za komentáře. Já bych myslel, že ten úvod nechci úplně prodlužovat. Chci jenom vlastně tohleto uvíst s tím, že my budeme řešit jak ty analogie, tak i tu praktickou práci v té přírodě. S tou krajinou, s těmi rostlinami, kameny a zvířaty, protože on je to celý propojený, ku podivu. A my jsme neustále v té přírodě, jsme neustále součástí přírody a vlastně můžeme čerpat z toho velký zdroj síly. A protože ta bohyně, ta matka země, o který se tak jako
té ezoterice často mluví, tak je vlastně vyjádřením všech těch živlů a je to vlastně ta příroda sama v celé té podstatě, která je složená ze všech těch částí a ona poskytuje velký vlastně učební prostor k tomu poznávání. A protože je tam veliká škála té jedinečnosti, protože tady máme jako velikou různorodost, vlastně neustále nám nějaký druhy zanikají a vznikají nový, tak vidíme jakoby ten tok toho času. Vidíme tu historii té planety i v té zemi. Ta, jakoby ta zemská část, ten minerál zaznamenává tu největší historii vlastně a vidíme ty vrstvy. Zatímco ty rostliny jsou vlastně takovou jako proměnlivou duší toho spolupůsobení těch živlů na tom určitým konkrétním místě. Takže my si budeme představovat vlastně to, jak můžeme i vnímat ty siločáry, kde máme určitý linie, čeho se to týká, proč tam potom teda vidíme, že tam jsou tyto minerály, tyto zvířata, tyto rostliny. Jo? A můžeme vidět vlastně a vnímat ty souvislosti, proč v určitých místech ten člověk žije tisíce, stovky tisíc let a v jiných místech ne. Jo? A proč vlastně ten prostor se nějak skládá na základě těch působení toho energetického zákona, té duše a toho ducha. Takže vlastně pojedeme dál v tom hlubokém rozboru té práce a budeme si v tom duchu dále rozebírat ty analogie a i prakticky s nimi pracovat tak, abyste mohli vlastně něco málo zase pochopit. Takže to je snad na úvod. A teď bych předal slovo Ole, ať teda pokračuje. Určitě pište dotazy, pokud máte, my je potom na konci zodpovíme. Tak. Jo, cokoliv vás napadne, nějaký náměty, když by, jo, jste měli nějakou představu, určitě pište. Tak ještě jednou dobrý večer za mě. My se tedy společně v rámci tohoto kurzu budeme zabývat říší rostlin, hub a minerálů částečně. Budeme mluvit o podstatě existence těchto říší a té jejich provázanosti, významu pro člověka a naopak o našem vztahu k ním. Nahlédneme do cyklu a rytmu přírody a celkové provázanosti jevů ve stvoření tady na Zemi. Pokusíme se uchopit tyto jednotlivé říše v souvislostech, analogiích, astrologických korespondencích. To nám pomůže si vytvořit takový celkový obraz o tom stvoření. Zahrneme do souvislostí vegetační cyklus roku, rozebereme takzvané kolo roku, tradice, svátky, významy důležitých období v roce. Rostliny jsou v první řadě takovou zelenou kolébkou pro veškeré stvoření tady na Zemi. Účelem rostliny je umožnění života ostatním druhům. Jsou pro nás jak potravou, tak i lékem. A my se víc zaměříme na tu léčivou podstatu, jak těch rostlin, tak hub, tak těch minerálů. Je to takový dar pro nás lidi a je dobré o něm vědět a umět tento dar přijmout a používat ho. V téhle souvislosti bych vás chtěla poprosit, kdybyste mi tady do komentářů pod videem nebo do zpráv, je mi to jedno, napsali stručně, jenom stručně, jaký máte vy zkušenosti s léčivýma rostlinama, houbama, kamenama. Jestli je užíváte jako léky, sbíráte, nebo z nich vyrábíte různé věci, různé produkty. Je to pro mou představu, bych věděla, jaké o těchto říších máte povědomí, jak dalece máte zahrnuty do svého života.
Mně to lépe pomůže nastavit ty webináře, abych třeba zbytečně nemluvila o věcech, které dávno víte. A třeba i do mnohem větší hloubky než já. Tady bych byla strašně ráda za vzájemné sdílení informací a zkušeností, protože je to celé především o vzájemném učení. To má pro mě velikou hodnotu a já za to budu strašně vděčná. Já se tedy zaměřuji hlavně na byliny a houby, které rostou převážně tady u nás. Úplně nejlépe v našem nejbližším okolí. Mám za to, že ty pro nás mají největší význam, největší potenciál léčebných účinků a také možná pro nás nejsnazší možnost navázání kontaktu s nimi. Lidé, kteří mají možnost mít vlastní zahrádku a nechají aspoň trošku divokou, tak s největší pravděpodobností tam vyrostou ty byliny, někdy i houby, které právě potřebují. Podíváme se taky na to, jaký vztah k rostlinám máme, do jaké míry vědomě nebo intuitivně komunikujeme a přijímáme signály, které nám vysílají. Říká se, že když chceme něco pochopit, tak to musíme nejdřív milovat. A tím základem našeho vztahu k rostlinám, houbám, ale taky k těm minerálům z naší strany, to, co my můžeme poskytnout, je obdiv, vnímání krásy květů, tvarů, barev, líbých vůní a chutí, úcta k té jejich léčebné síle. A neméně taky se toho týká jejich ochrana před drancováním, zneužíváním. Toto jsou ty naše vědomé impulzy, které rostliny přijímají, které je oživují. Na těchto principech jsou po celém světě zakládány takzvané biodynamické zahrady. Tady pracují na základě znalostí jak přírodních rytmů, vlivů nebeských těles, znalostí transportu látek mezi jednotlivými druhy a dalších principů. Existují výzkumy, které potvrzují, že rostliny pod láskyplným přístupem zahradníka prospívají o mnoho procent lépe než rostliny na pozemcích obdělávaných strojově. Já si myslím, tak jak i říkal Ivo, že je důležitá syntéza přístupu jak toho vědeckého na jedné straně, tak toho duchovního, skrytého, který má přesah toho hmotného světa na té straně druhé. Věda nám tady může být ku prospěchu co do potvrzování mnohých jevů a skutečností, zjišťování a vyhodnocování léčebných účinků. Dokonce už existují výzkumy, které potvrzují vliv oběhu planet a kosmického záření na růst a život jako takový. Kdybychom nahlíželi pouze jedním z těchto přístupů, tak by naše pochopení nebylo úplné. My žijeme v téhle naší společnosti, téhle západní společnosti, kde to intelektuální poznání má své místo. Nejsme pro někoho možná bohužel lidmi z přírodních národů, abychom se zabývali pouze jenom tou duchovní stránkou, podstatou toho světa. Ale rozhodně máme možnost se přírodě přiblížit a stát se víc jejich součástí. Příroda a stvoření jako takové nám může být klíčem k pochopení nás samotných. Ty webináře se mnou budou probíhat jeden až dvakrát v každém měsíci. Budu k daným tématům vytvářet prezentace, ty vám nazdílím tady ve skupině, abyste si je mohli stáhnout k sobě do počítače a mohli se k ním vracet i v té psané podobě. V rámci těch 5 setkání, které nás čekají, takže s těmi setkávajícími si vždy uděláme takový workshop výrobu nějakého produktu. Budeme vyrábět masti, tinktury, krémy, balzámy, sirupy, mýdla. Uvidíme, co všechno stihneme, co se nám všechno povede.
Projdeme si společně tím procesem výroby, protože to je nejefektivnější způsob, jak se to naučit. Na tom prvním listopadovém setkání, které nás čeká v Celném, tak budeme vyrábět smrkovou mast. To je taková příjemná, voňavá záležitost a velice se hodí na to zimní období, které nás čeká. Smrková mast pomáhá jak na bolavé klouby, prohřívá kloubní stuhlost způsobenou chladem, také je dobrá při nachlazení, kdy si ji namažete na krk buď v místě produšek nebo na stuhlouší nebo pod nosem na spánky. Takže to bude výroba listopadová. Budu také sdílet videa s výrobou různých produktů, protože některé jsou dost časově náročné a není možné vyrobit za jeden den na tom workshopu. A tak i prosledující, aby měli návod výroby k dispozici. Už si teda neodvezou ze setkání hotový výrobek, ale můžou si je vyrobit doma sami. To, co bychom tedy nestihli na těch setkáních, nasdílím také jako video tady do skupiny. Plus různé zajímavosti o bylinkách, o houbách, minerálech. Chci vytvořit kvízy, poznávačky, aby jsme si trošku rozšířili obzory. Možná na závěr jen vám nastíním téma prvního webináře, toho říjnového, které nás čeká. A to bude teda podstata existence rostlin a hub. Cyklus roku, takzvané kolo roku. Taky co můžeme sbírat v říjnu. Procesy v přírodě, které v tomhle období se dějí, a podíváme se na léčebné účinky medicinálních hub, protože říjen je obdobím podzimních hub a spousta z nich má úžasné léčivé účinky. Takže já se budu těšit na příští setkání. Tak jo, tak to snad. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak určitě napište. Já tady si kliknu, jestli tady něco není už. Všichni vás zdravíme určitě. Něco tady je, máme tady přání, krásný večerů. A Michal Petřík, že by za něj šel z hůru do hloubek, raději z hůru do hloubek. Jo, takže jasně, postupně, pomalu, určitě no. Takže určitě se vyjádřete, to spíš není otázka, ale takový jako vyjádření, že bych šel teda do těch hloubek. Za mě asi je rozumnější to rozdělit, protože budeme mít toho času víc, budeme mít vlastně ten prostor na to si to zažít během toho kola roku, budeme mít prostor vlastně v tom cyklu astrologicko, řekněme, rostlinným a minerálním, nebo jak to říct, jo, v tom ročním cyklu, který je vlastně podmíněný těmi astrologickými danostmi, tak vlastně budeme i hledat souvislosti s tou astrologií, budeme se koukat na to, kdy se co sklízí, jak se co dělá, jaký jsou principy tý práce, tak aby vlastně případná plodina měla nejlepší účinnost, největší sílu, největší potenci. Přičemž jedna, zase budeme říkat, že jedna věc je to tak jako vypočítat, jako správně zasadit. Jo? Hloupej sedlák, který ví, že má nasadit na jaře, tak prostě něco vypěstuje. A to jsou ty základy vlastně toho, že my to můžeme jako zesílit, když to uděláme opravdu ve správný čas, tak vlastně ta rostlina má ještě větší esenci. A když to uděláme ještě včas při znalosti toho člověka, protože my vlastně mým úkolem taky bude nejenom
vás učit tu energetickou práci, té komunikace přímo s těmi rostlinami a kameny, ale bude to především taky to, abychom vlastně si ukázali, jak můžeme vlastně v tom cyklu pracovat s, jednak s těmi astrologickými vlivy, ale druhák taky s těmi částmi vlastně té naší energie, toho našeho biomagnetismu. A budeme si ukazovat jako různé souvislosti v tom cyklu roku, kdy máme teda nějaký, vlastně celý ten rok se dá furt něco dělat, jo? Vlastně celý rok člověk může něco sbírat, něco zpracovávat a ta příroda neustále produkuje nějakou hodnotu. Už tady bylo nakousnuto, že vlastně ty byliny jsou individuálně v rámci té zahrady, jako kdyby jsme si to představili, tak my vyzařujeme nějakou bioenergii a přitahujeme se na nějaký místa, protože ne každý žije všude, že jo? Ne vždycky se nám líbí na tom místě, kde žijem. A logicky ta energie toho člověka je přitahována k určitý krajině, archetypálně, jo? Takže zase astrologicky bychom to tak mohli říct. Ale pokud známe vlastně horoskop toho člověka, nebo známe toho člověka nějakým způsobem, nějakým systému, jsme schopni ho poznat, protože astrologie je jazyk, vlastně, kterým popisuju něco, ale tak to můžu taky popsat to stejné v tom tarotu, tak to můžu popsat v té numerologii, můžu to popsat v jakýmkoliv systému, který si vzpomenu. A pokud s tím umím pracovat, teda znám ty principy, tak je jedno, jakou metodu používám. Jo, takže ten člověk je důležitější než ta metoda, než ta technika. Mnohem důležitější. Jo, můžete mít, je to jako když prostě napíšete tu jedničku, že jo, a to bude ta základní hodnota toho člověka. Takže jeho vyzařování, jeho charakter, jeho intenzita toho, jak je člověkem. Teď se můžeme bavit o tom, co to je člověk, ale to jsme se vlastně pokoušeli nastínit už v těch dvou předchozích ročnících. A každý ten člověk to teda bude mít jinak. Pro každého toho člověka budou přicházet jiný byliny. A ty byliny bude přitahovat ta země tím svým elektromagnetickým působením. Každý ten člověk bude přitahován určitou krajinou a na té zemi bude mít určitý byliny. Ale každý rok tam budou růst trošku jiný bylinky. Nebo tam přijde samo od sebe něco zakoření, něco se rozjede. A to, co tam přichází takhle samo, má nějaký účel pro toho člověka. Je to nějaká zpráva. A stejnou zprávu potom dávají ty zvířátka. Vlastně v tom archetypu. Jo? Takže i tak můžeme číst. To, že tady lítá nad náma orlovec, je prostě nějaká taky zpráva toho archetypu. Teď jde o to zase, jestli to chápem. A já se budu dotýkat i toho, abychom se podívali na tu personalizovanou, individuální část. Protože potom teda každý je sám svou metodou a každý potřebuje trošku jiný lék. Tedy. A pokud známe tedy to působení toho prostředí, působení toho léku, tak my můžeme vlastně zesílit ten účinek tím, že to ve správný čas se správným vlastně způsobem zpracujeme tu bylinu a pak ji vlastně správně naředíme a správně dávkujeme tomu danému člověku. A pro jiného člověka bude jiná kombinace rostlin, jiný dávkování. A
pokud známe ten klíč, ke kterému se vlastně budeme tady dostávat postupně, tak vlastně pochopíme, že ten klíč je jak, že je dvojklíč. Je to jak v té arkáně té velekněžky, ona tam drží dva ty klíče. Že jak ten klíč logický, ten logos, ta věda, která nám určuje, že jo, budeme zkoumat ty krystaly minerálů, mají určitý geometrický tvary, které potom odpovídají určitým, jo, třeba sůl je krychle, jo, čtverec, jo, má tuhle ten tvar. A my potom pochopíme, proč má zrovna tenhle ten tvar teda. A proč ne jiný? A proč jako rostlina, která má určitou signaturu, vytváří určitý tvar? Proč když to jabko rozkrojím, tak je tam pentagram? Proč ty lístky jsou v pentagramu? Proč je tam pět? Proč je vlastně to jabko, ten venušský symbol třeba, má tu převažující venušskou signaturu? A jak to můžeme dělit? Proč zrovna jako ta jabloň je ten nejšlechtěnější strom, co vlastně existuje? Takže začneme chápat jako by ty symboly a začneme chápat, protože každou rostlinu můžeme si potom rozdělit na ty signatury, na ten kořen, list, květ, plod, jo? A můžeme vidět, že jiná signatura trošku bude převládat v kořenu, jiná v listu, jiná bude převládat v květu, jiná v plodu. A ve výsledku ta signatura bude nějaká celý té rostliny. A pak teda můžeme chápat, proč dáme tady kořen, proč dáme tady květ, proč dáme tady... Jo? A může nás napadnout kombinace, které nás napadnout jinak nemůžou, když to nechápeme. Takže to bude vlastně ten smysl toho, aby jsme se dostali k těm hlubším souvislostem a k tomu, že my si tady postupně vlastně uděláme nejdřív, příště teda to uvede Ola už svým vlastním webinářem, kdy tady už bude vás zásobovat hodinu svými informacemi. Přičemž budeme určitě i prakticky pracovat. Vy byste si měli určitě dívat na ty kvality sympatie, antipatie, co vás přitahuje, co vám jako smrdí, co vám nevoní, co vám voní, co máte rádi z ledově, jo, co vám je blízký, jaký rostlinky, jaký kamínky, co vám naopak jako vadí, že jo? Takže za domácí úkol si můžete, pokud chcete, že mý domácí úkoly nemusíte mít splněný, nemusíte je odevzdávat, ale můžete si je udělat, můžete si sami jako udělat nějaký vlastní přehled, co vy sami vlastně, co vám voní, co máte rádi, co se vám líbí, jaký ty kytičky, jestli máte rádi, spíš ty trvalky, protože bylinky umírají, některé jsou jednoletky, dvouletky, jo, takže co máte vlastně rádi, nebo ty stromy, nebo ty keře, které jsou vlastně dřevnatý, jsou takový trvanlivější podstaty, některé jsou tisíciletý vlastně, jo, ty stromy jako mají, je to ten vyšší řád, protože mají dlouhodobou paměť, jo, každý ten rok si ten strom pamatuje, na tomhleto kruhu to zaznamená, je to zaznamenaný, jaký byl ten rok, jaký byl přírůstek tohoto kruhu, jestli byl dobrý, nebo ne. Pro ten strom teda dobrý, protože dobrý pro duby bude něco jiného jako dobrý pro, já nevím, teďko vrby. Jo, prostě bude tam zase rozdíl, jak s těma lidma. Že ty jednomu člověku bude svědčit to bydlet někde na samotě u lesa, jinému bude svědčit to bydlet na rozhledně, aby měl všechny pod sebou a byl úplně vysoko v mracích. A tam se bude cítit fakt dobře. A jiný tam bude dostávat psotník a bude mít prostě jako strach z výšek. Nebude tam moc existovat, protože se to bude takhle houpat v noci a fakt tam nebude šťastný, že jo. Takže i u těch rostlin to tak je. A oni, jak jsou navázaný na ty kameny, na tu zem, tak je tam vlastně přímá vazba mezi tím. Protože ta
ta země, když má přebytek něčeho, nějakého prvku, nějakého minerálu, nějaký látky, tak si přitáhne automaticky tu rostlinu tím, takže když je tam dusík, tak tam prostě budou kopřivy a těm se tam bude dobře dařit, oni z toho něco vyndají, zase něco zpátky dají, jo, do té země. Budeme se koukat vlastně i na to, že ty kořeny jsou velmi důležitý, že nejenom ta nadzemní část té rostliny, to, co vidíme, ale i to podsvětí, které nevidíme, je docela důležitý. A tam můžeme vnímat ty energie. Tam se dostáváme už k nějakému trošku proutkaření. Protože my můžeme vnímat nejenom vodu, jo, protože voda je vlastně, voda taky jako něco kopíruje. Můžeme se koukat na to, že nám jako ty prvky spolu utváří různý typy těch nerostů, že jo? Protože když máme jako určitý typy kamínků, který potřebují určitý prvek, určitý prostředí, určitou teplotu, jo? Třeba diamant je vlastně uhlí, který je stlačený velikým tlakem, jo? A je z toho ten diamant potom. A ten diamant je vlastně taková dvojitá pyramida, jestli jste to viděli. Jo. A proč je vlastně to ten nejtvrdší minerál, že my máme ty minerály jako na tu tvrdost, můžeme je dělit, ale taky podle těch krystalů a podle toho, z jakých prvků jsou složený vlastně. Takže budeme se koukat na periodickou tabulku prvků chemickou vlastně, protože je to alchemie vlastně. Takže ta chemie tam bude taky, protože bez tý se neobejdeme. A můžeme vidět potom tam ty souvislosti, ty kovy, které tam slouží jako planetární vlastně prvky základní, jo, to zlato, stříbro, měď. Jo, a můžeme se koukat na ty alchemistické části, na ty soli, na ty vlastně síry, jo, a můžeme se koukat na ty kovy. Vlastně budeme si to tak jako propojovat, aby ten celkový obraz byl užitelný prakticky. Takže nám spíš půjde o to, abyste s tím mohli prakticky vyexperimentovat. Takže potom budete mít ty vědomosti k tomu, abyste věděli, jak se strojit určitou věc, jaký prvky potřebujete, jestli potřebujete, aby to vedlo elektrický proud, aby to mohlo vodit, že jo? Protože určitý prvky voděj, jo, určitý i látky, takže my můžeme vytvořit nějaké roztoky, které budou vlastně možný vytvořit jako fluidický kondenzátory, které budou moct nabíjet určitý části. Podíváme se vlastně i na tu práci s těmi talismany, s tím, jakým způsobem vlastně a z jakých materiálů zase můžeme energeticky pracovat, s jakými prvky, proč třeba to zlato, proč je takový ceněný, proč jo, se používá vlastně už tak dlouho, proč vlastně uchovává zrovna specificky ty energie, které se týkají životní síly, které se týkají vlastně toho, co je de facto trvanlivý, protože ono, jo, jako je to symbol vlastně, je to trvanlivý, nezmění se to, nějak to nepodlíhá času a proto se to dotýká té nesmrtelnosti. Ale je to to povrchový, jo, je to to povrchový zlato, jakoby to hmotný zlato. A my se podíváme na tu práci s tím vnitřním zlatem a když umíme pracovat s tím vnitřním zlatem, tak můžeme mu nabít skutečný zlato nebo vytvořit vlastně talisman, nebo vytvořit, když vím zase, co použít, tak to ještě zesílím, když vím, kdy to udělat, tak to opět zesílím. Když vím, pro koho to dělám a znám tu metodu, jeho vlastní nastavení,
tak vím vlastně ještě líp, jak to mám udělat, když teda znám ten princip. Takže to jsem chtěl takhle jako uvíst, aby jsme měli nějakou představu. A doufám, že nějaké otázky jsme vyvolali. Zatím tady máme jenom jednu. Michal se ptá, jak budou koncipovány ty tvorčí části. Bude to různý. Třeba u té první výroby, u té smrkové masti, tam jsem vás chtěla poprosit, abyste si tu smrkovou pryskyřici zkusili najít, zkusili si ji nazbírat. Já vám potom i napíšu, jenom je taková zásada toho sběru, aby se neporadil ten strom, že nesmíte jít úplně na dřevo, je potřeba tam vždycky trošku nechat. Ono je dobrý třeba konkrétně tahle pryskyřice sbírat, nebo pryskyřice vůbec sbírat v chladným období, protože ona se hezky loupe. Když je teplo, tak ona lepí, hodně lepí, ale taky se dá sbírat. Nejlépe ne kovovým nástrojem, ale třeba dřevěným. Takže to já vám ještě napíšu všechno. Bylo by fajn, kdyby jsme každý si trošku ty smrkové pryskyřice nazbírali. Ta mast je, tam to reálně zvládneme během pár hodin vyrobit. Ona ta výroba není vůbec složitá. A pokud bude čas a stihneme to, tak bychom ještě zkusili si vyrobit tinkturu. Tinkturu z kořenu. Uvidíme v tomhle, to nechávám otevřené, protože uvidíme, na co narazíme, na co budeme mít štěstí. Já myslím, že pamplišku najdeme. Kostival bychom taky kolem té chaluby v tom celném mohli najít. Když budeme mít štěstí, tak třeba i křen. A to už bychom společně si připravili. Já k tomu dovezu veškerý jakoby, materiál, jako obalový materiál, skleničky, k maceraci ten alkohol. Ale potom to macerování samotné trvá 21 dní. Takže to už bychom si potom v těch lahvičkách odvezli domů a po těch 21 dnech. Ono se to může nechat v tom, přímo v tom alkoholu pořád dál, ono se to tam neskazí. Nebo potom slít a máte hotovou tinkturu. A to vám všechno potom konkrétně budu buď psát, anebo říkat na těch webinářích. Takže to budeme řešit určitě, tu přípravu. A je to tak, že to necháváme zatím otevřený. Určitě, když s něčím přijdete, tak rádi v rámci synchronicity to určitě bude přínosný. Takže když si vám něco běží hlavou, napadá vás, určitě pojďte s tím ven, jestli máte nějaký nápad, co bychom ještě mohli do toho zahrnout. Ale v zásadě ten koncept je o tom, že se budeme pokoušet vlastně to propojit a ukázat teda nějakou práci, ale s tím, že to není jako dogma, že to tak jako takhle se musí dělat. A spíš budeme se pokoušet vás teda naladit na to, aby vy jste byli schopní v té přírodě se naladit a byli schopní se vypravit do té přírody, najít ty potřebné byliny a tak jako se i nechat vést tou synchronicitou, protože jako vy to nevymyslíte, jo? Jako stejně můžete v hlavě, jo, připravit, jako že takhle to by to mělo být, tyhle tu bylinu potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju. A pak máte ty klapky na očích a jste jako ten intelektuál Evropan, který prostě má nějakou představu o tom, jak to má být. A nevšimnete si těch bylin, který tam jsou po té cestě, protože hledáte úplně něco jiného. A ty, co tam jsou po té cestě, tak ty jsou důležitější třeba. Ty potřebujete víc, protože ještě na vás mluví, ještě na, jako vás pomalu, jako všude na vás vykukujou ty byliny, jo? Křičí jako z té trávy a vy je nevidíte a hledáte úplně něco jiného, jo, třeba.
Takže neberme to jako dogma, spíš vlastně půjde o to, že budeme se zkoušet dostávat k tomu, že tedy my můžeme rozdělit, protože aby jsme jako ty tisíce rostlin, to snad nejde, já si myslím, že každá rostlina má vlastně nějakou účinnou látku na něco, vlastně, anebo nějaký užití pro člověka, že tady je vždycky z nějakého důvodu, to je moje takové jako přesvědčení, že ten prostor to nedělá jen tak, jako ty věci. A zrovna v téhle době máme tyhle ty rostliny, které nám rostou tady zrovna před tím barákem. To není náhoda. Jo, to si myslím já. A jestliže to tak je, tak vlastně můžeme vnímat potom ty souvislosti. A můžeme zkoumat, proč zrovna teď jsme našli teda tohle a můžeme vidět, že třeba na tuhle věc, na tuhle nemoc, na tenhle problém, máme takovouhle škálu rostlin, bylin a v našich zeměpisných šířkách máme tyto rostliny třeba k dispozici, ale můžeme samozřejmě použít ještě tyto a tyto a tyto ze zahraničí, které se třeba běžně používají, protože jo, pokud to umožňuje to klima, tak vlastně se dá, a dneska jsou i ty skleníky, dneska se dá vlastně pěstovat všelicos v umělých podmínkách, jako, že si můžete vypěstovat všechno možný, ale je tam to ale, že to není už to sluníčko. A já třeba moje zkušenost je ta, že když teda chybí to slunce té rostlině, tak to ničím jakoby nedojedete. A že nedojedete to ani těma hnojivama, ani to jako vlastně jo, neurychlíte tu rostlinu, protože ve výsledku ta výživová hodnota té rostliny bude mnohem menší, jo, bude to vlastně nahoněný, bude to prostě jak rajčata ze supermarketu, který jako nechcete jíst, protože a kdybyste jedli, tak to jenom protože nevíte, co s nima dělají, když je vyrábějí. A jako jde mi o to, že v současné době se to jako kdyby dělá se z toho vlastně je to průmyslová výroba de facto toho jídla. Jsou šlechtění, jo, jsou vlastně produkty vytvořeny jenom na to, aby to bylo co největší, co nejvíc hmoty. Ale ta hmota jako úplně nemusí vždycky rozhodovat. Může, říkala babička, méně je více. Jo? A dobrého pomálu, se taky říká. A proto je vlastně mnohem účinnější ten zdravý vztah, dostatek toho slunce, řekněme, pro tu rostlinu. My to můžeme přihnojit, můžeme tomu jakoby přilepšit, ale jde o ten vztah, který tam budujeme s tou rostlinou, ten je mnohem důležitější, než to, jo, jak teda nakládám s těmi prvky, jo? Protože ta rostlina vlastně tím, že ji jako zasahuju do té fáze, tak ji vlastně pozměňuju i taky tu účinnou strukturu. Takže tu vyšlechtěnou bylinku, která vyroste nějakým vyšlechtěným způsobem, nikdy nebudu mít v takové účinnosti jako tu bylinku, kterou utrhnu v té přírodě. A budou to ořády, jako ořády větší účinnost té přírodní bylinky než té vyšlechtěné za tím účelem, že ji takhle někdo sklidí, prodá, zpracuje, vytáhne z ní nějakou účinnou látku chemicky a pak ji vystřelí do nějakého přípravku, ale ten přípravek, protože prošel tímhle procesem, tak i kdyby ty účinné látky, i kdyby to všechno fungovalo, tak už jenom to, jak to, co se s tím stalo, s tou rostlinou a jak se to znesvětí vlastně, jak se zneužije ta rostlina, ten duch té rostliny a ještě se na tom vydělává často, ještě je to biznis, protože jo, prostě nemyslete si, že všechny ty části toho léku, toho přípravku tam mají být, jo, že jsou tam jako často jsou tam jenom na to, aby to bylo větší.
větší množství, aby to vypadalo, aby to mělo lepší chuť, aby jo, a vlastně potom ale se pozměňuje teda ten účinek té rostliny, ten původ, ta původní kvalita. Takže jestli ta původní kvalita, která nám chybí, má být nějaká a je to tahle hořká rostlina, tak já potřebuju tu hořkou rostlinu do sebe nějak dostat a čím víc ještě jí pozměním, čím víc ji osladím, tak tím víc změním vlastně ten, jo, tu chuť a ten účinek, který já vlastně taky potřebuju. Já potřebuju tu hořkost v tu chvíli, aby mě to uzdravilo. Jo, a nemůžu to přebít tím, aby to bylo sladký vlastně. Jo, jenom takový jako základní věci a mechaniky k tomu, aby jsme pochopili, že proto něco na někoho funguje, na někoho jiného nefunguje. Teď můžeme zkoumat, jestli je to proto, že on má přebujelou mysl a nevěří tomu. A když tomu člověk nevěří a nemá vlastně ten vztah s tím lékařem, nevěří tomu lékaři, tak to na ně nebude účinkovat. A vlastně to placebo je založený často na tom, že vy máte důvěru k tomu, kdo vám podává ten lék. A jenom ta samotná důvěra povýší vlastně, i kdyby vám dali jenom vodu obyčejnou, tak to bude účinkovat. Jo? A bude to účinkovat líp, než když vám dá super účinný nejmodernější lék někdo, koho považujete za úplnýho blba a nevěříte mu ani pozdravení. A vy si od něj vezmete ten lék, no tak ten účinek ku podivu je hodně malej, když to budeme měřit. Jo? Když budeme mít nějakou skupinu a budeme jim takhle dávat, takhle léčit těmhle dvouma způsobama. Jedním budeme dávat žádnou účinnou látku, jenom placebo a budovat vlastně tu důvěru, tu sympatetickou vazbu. A druhým dávat jenom od toho, od té antipatie vlastně, tam použijeme, tak to nebude fungovat. A zase v jiném případě můžeme mít zapotřebí té antipatie pro toho člověka konkrétního, ten bude potřebovat ten lék od toho lékaře, který mu nevěří, aby to fungovalo. Protože je to tam vlastně působivější ta antipatie pro něj, ne ta sympatie. A na tuhle věc on potřebuje tu antipatii. No a někdy potom takový člověk skončí péči těch lékařů právě proto, jo, protože třeba tam má a ty mu s tím potom pomůžou. Takže nejsme tady proto, aby jsme jako vyvraceli chirurgii a moderní medicínu, anebo mluvili o nějakých zázračných léčebných účincích nějakého něčeho, ale spíš se budeme pokoušet předat ty vědomosti, teda předat ty zkušenosti a ty principy, tak, aby byste sami pro sebe i třeba pro druhý mohli nějakým způsobem najít ty léky v tom prostředí, ve kterém žijete, v tom spojení s tou krajinou, s tou matkou zemí a mohli vlastně používat ty nástroje, které tady jsou k dispozici, které ten člověk má od pradávna a ta medicína bylina je jedna z nejstarších. Jo, takže jako máme tu čínskou, že jo, máme tu védskou byliny, že jo, to je asi to nejstarší, dochovaný teda zase, protože máme ty potopy a ty kataklizmata, které nám vymazaly tu historii, takže tam jako nevíme, pak nám vypálili knihovnu v Alexandrii a to zabavili, do dneška je to v knihovně pod Římem ve Vatikánu, ale to je jedno. Tam jde o to, že ty vědomosti jsou přítomné vlastně v tom poli, řekněme v té akáše, i v té matce zemi, i v té krajině jsou přítomné. Jo, proto je možné dělat nějakou archeologii a geologii a zkoumat ty vrstvy a zkoumat, jestli jsou to vyskoumat to, že ten jantar pochází třeba z těch třetí hor a jsou to ty pryskyřice těch stromů. Jo?
A pak máme specialitu, že máme ty vataviny, že jo, to jsou ty minerály jako speciální, které jsou vlastně jako, to jsou ty přírodní skla, které vznikly jako pravděpodobně toho původu vlastně kosmického, jo, protože ten nějaký ten meteor sem asi dopad a udělal tady trošku takovou jako, takový kotlík český náš. Jo, takže vlastně můžeme zkoumat, co se tady tak jako dělo, co se stalo. Můžeme zkoumat, jaký to má souvislosti, proč tahle ta země, protože když budeme zkoumat tu historii, budeme zkoumat, půjdeme dolů do té země, tak tam najdeme ty tunely, najdeme tam ty stavby, najdeme tam všechny ty komplexy, které ty staré civilizace tam vybudovaly. Najdeme tam vlastně všechny, ve všech těch vrstvách celou tu historii téhle planety a můžeme v tom číst jako v té knize a můžeme mít nějaké to poznání na tu jednu stranu a my jsme teď určitě v té historii, v té chvíli, kdy jako buď teda to lidstvo se nějakým způsobem obrátí samo k sobě, zase zpátky, anebo teda prožijeme nějaký jako uzávěrku další, po čtvrté už nějak to tady jako budeme balit postupně, ale myslím si, že tentokrát by to mohlo dopadnout tak, že to úplně nezabalíme a že ten duch se bude vracet zpátky. A myslím si, že tenhle projekt je takovou malou kapkou k tomuhle procesu, aby něco novýho, nějaký obrácení k nějakému skutečnému poznání, který je vlastně ve spojení té vědy a té víry, ve spojení té práce opravdu s tou energií, s tím, že my tady budujeme nějaký vztahy vlastně k té přírodě, budujeme nějaký vztahy k těm zvířatům, jo, rostlinám a i k tomu člověku jako takovýmu a můžeme vidět ty souvislosti a můžeme vidět to, jak ty zvířecí formy se potom budou prolínat s těma lidskýma, jak určitý lidi, máme ty pohádky o těch vlkodlacích, že jo, a tak, máme medvědy a máme různý jako části toho, jak se to může potom prolínat, tak si člověk může uvíznout na tom zvířeti a být vlastně pod vlivem nějaký planety, nějakého programu, jak může si člověk vlastně uvíznout taky v té hmotě, tím, že je vlastně vtělený v té hmotě a ten duch duše tělo je v té hmotě, tak to znamená, že nejde od té hmoty, od toho těla to odpojit, jo? Vy bez toho těla nic nevymyslíte, bez té hmoty. Jo? Ta duše se nemůže projevit bez toho mozku, srdce a těch vnitřních orgánů. Moc dlouho tady jako nebudete, jo? Když nebudete dýchat, nebude vám plout srdce, tak tady za chvilku nebudete. Že jo? A ta duše a ten duch nebude mít ty nástroje, které potřebuje, aby se mohla tady projevit, aby tady jste mohli být nahraní v tomhle Matrixu 3,5D, s tím, že tady máme ty tři dimenze a čas máme jenom do budoucnosti, nám to plyne, že nemůžeme se vracet zpátky. Takže je tady jenom ta půltá dimenze. Takže my si ukážeme vlastně, jak ta 4,5 dimenze, ta 3,5 dimenze, který tady jsme, souvisí vlastně s těmi dalšími dimenzemi, které jsou vyšší a proto jsou možný určitý zázraky, uzdravení, vyléčení, protože jsou tady působivější síly než ta hmotná úroveň. A ta hmotná úroveň je vlastně jenom nástrojem, formou, která má určitý kvality. A my tyto kvality můžeme získávat z různých forem. Jo, vy ten nábytek můžete udělat z různých stromů. Někdo má radši ebenovej stůl, jiný si udělá dubovej pořádnej, ale vlastně pořád to bude stůl.
a bude záležet na tom, jako k čemu to budete chtít použít, jo, co bude dražší, levnější a tak. Ale máte více, vždycky více možností. A ten základní mechanismus bude vlastně o tom, že my si tady řekneme, jaký ty možnosti asi tak jsou. Jednak máme ty to vědecké poznání a jednak máme taky tu komunikaci, kterou my si můžeme sami vyzjistit ty základní možnosti a můžeme si vlastně ještě přijít na možnosti, které by nás nenapadly a které si zpětně potom můžeme ještě dohledat. Jo? Takže si to můžeme vlastně ověřovat pořád a pořád jet na těch dvou sloupech a pořád se držet toho, že to poznání je důležitý, bez toho to nejde. A současně ale tam pořád mít tu víru, to spojení s tím duchem, s tím otcem, matkou kosmu, tak, abych to mohl dál taky tvořit a spolu utvářet a chápat, že to není jenom o té hmotě. Abych to tam měl oboje. Takže určitě do příště můžete si udělat tu sympatii, antipatii. Do příště určitě můžete se kouknout na to, v jaký té krajině se cítíte nejlépe, jaká je ta krajina vašeho srdce, vašeho domova, kde byste teda chtěli vlastně být. Případně, jestli máte nějaké místo oblíbené, tak si tam můžete zajít nebo si tam zameditovat, propojit se s tou zemí a tak jako si udělat takový svý ukotvení v tom, co je teda vaše, kde se cítíte dobře a kde ne, co vaše není. Případně roční období, když je to spojeno třeba se zimou, jo, a tak to může tak být, anebo někdo zase nemá rád vedro, léto, jo. Lidi jsou různí. Takže můžete se tak kouknout na tu kvalitu, kterou vlastně vy sami tak nějak přitahujete potom. Že to bude to tím zrcadlem toho světla, který ve vás, ty pozitivní kvality, to budete teda mít tak nějak jako v té sympatii. A ty, řekněme, negativní, tu antipatii, tak ta bude vyjadřovat ten stín, ty části a látky a struktury té přírody, který ve vás teda nemáte úplně integrovaný. A pak se můžeme postupně potom třeba i dobrat k tomu, co to znamená, protože si to vlastně vyložíme. Díky těm symbolům a archetypům se dostaneme k tomu, jak to odpovídá tomu vašemu charakteru a tomu vašemu životu. Tak, máme hodinu za sebou. Já myslím, že takhle by to takhle na úvod na rozjíždku stačilo. Otázky tady žádný další nevidíme. Tedy my se s vámi pro tentokrát loučíme. Nebo jestli chceš něco říct ještě? Já myslím, že všechno bylo řečeno. Ohledně sběru té smrkové pryskyřice vám buď natočím video, jak na to, anebo napíšu jenom nějaký postup. No, my jsme říkali, že bychom udělali i ty videa, že bychom udělali nějaký instruktážní videa a k tomu by byl i nějaký popis, že bychom udělali nějaký jako recept psaný, který byste měli, a k tomu i nějaký třeba instruktážní videjko, který bychom natočili, abyste měli ty postupy. A máte to tady všechno na zdi, doživotně vám to zůstane, dokud nás Zuckerberg neodstřihne. A každopádně, kdybyste měli nějakýkoliv dotazy, kdybyste něco nevěděli, nebo se chtěli zeptat, nebo měli nějakou výzvu, tak pište. Můžete zveřejňovat příspěvky na zdi, takže určitě zveřejněte příspěvek. Budeme rádi za jakýkoliv vaše sdílení, za jakýkoliv nápady, náhozy, jakýchkoliv témat, který vás zajímají určitě. Tak vy mám ještě nějaký dotaz, ne? Nebo sdílení? Určitě jo, děkujeme za to, za sdílení. Nějaké tipy? Určitě dám. Jo.
nějaké typy. Samozřejmě jsou tradiční bylinkáři, jsou, teď nevím, ten Teo, jak se jmenoval, ten 4. století před Kristem, jsem zapomněl, Teo něco. Ten, jeden z prvních jako západních bylinkářů, co je dochovaný v té západní kultuře, vlastně, co máme, tak to jsou ty Řekové. Že jo? Teofrast, myslím. Teofrast, no. Tak ten je ten první Teofrast, a jinak jsou to Védy, ty jsou starší, že jo. Zase není naše. Ale není to naše, takže jako z těch našich bylinkářů, nevím, kdo je jako jeden z těch nejstarších, to si nepamatuju. Petr Ondřej Matioli, ale to je ze 16. století, tam už je spousta informací překonaná. Některé recepty jsou neúplně dobrý, ale je tam spousta zajímavých informací o bylinách. U nás asi nejlepší bylinkáři tak je Zentrich, Janča, to jsou asi nejkvalitnější herbáře. Ono dneska na internetu je spousta informací, dá se dohledat i na internetu. Ale určitě dám nějaký... Tak je si dobrý mít tu knížku, nebo já jsem takový, jako, že bych si radši koupil tu knížku, přece nemusíš mít to připojení a kdekoliv si to otevřeš, můžeš studovat. Že? A jít do té přírody a jít s tou knihou. No. My jsme takový staromilci ještě. Boomři. Takže zdravíme všechny boomry, kteří to mají jako my. A mějte se krásně, skládejte básně. Určitě nezapomeňte na domácí úkoly. Kontrolovat to nikdo nebude, takže známkovat taky ne. Ale určitě na to nezapomeňte. Udělejte si ten výlet, nebo se nad tím aspoň zamyslete. A budeme se těšit příště. Buďte dobří. Ahoj. Mějte se. Dobrou noc.